Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je zdeníka vítám vás u dalšího dílu z modpek All to ve Expert na Feed Na zdárek, na zdárek, na zdárek. A ještě než se do čehokoliv vrhneme, tak dneska chci probrat po komentáře pod posledním dílem. Dneska jsem dokonce i připraven, mám to tady před sebou. A protože tam bylo co docela dost věcí, které chci, nebo minimálně jedna, kterou chci probrat trošku, trošku, trošku podrobněji. Uh, minimí Minimí Já tě zdravím, Minimí um, Mám tady o tebe dva komentáře Psal mi dva komentáře uh, Máš uh, nekonečno Juju, neskoušel jsi to třeba ty styky Na to se podíváme za chviličku skočíme se do kreativu, podíváme se Jaký je problém s výrobou styků přes medr. A druhý komentář Ty pily by měly na, na naspédovat Naspédovat, naspídovat Na styky Tak, uh, to mám, to mám to je jenom tak v rychlosti, ti můžu ukázat. Samozřejmě všechny pily, všechny pily mají upgrady, všechny pily jdou jenom naplno. Tady není problém v tom v rychlosti jako takové, respektive mohl bych tady ještě naházet samozřejmě akce radší vantky, ale zase bych to musel živit uh, složitě energií, protože potom to žede strašně moc, že jo. Ale to naspídovaný jsou, problém je v počtu. Problém je prostě v počtu pil. Jo, takže pily jsou. Tak, to je uh, od minimího Uh, psal mi uh, Hajosi, Tomáš Hajosi, zdravím tě Hajosi, uh, kdy budeš robit drakonický armor. <laughs> zatím to nemám v plánu, protože ho nepotřebuju, ale chci si zabít chaose už jenom z principu. A na to, na to budu vyrábět drakonický armor, takže to bude. Uh, Luky psal, jakou grafickou kartu máš a jaký se, se CPUčko. Uh, kartu mám 720, -ku. Gforceku a CPU mám Core i 5 ale je to v informacích v kanále, takže tam mám všechno vypsané, to, co používám. Eee, komentář lokaj v tyčky se mohl vyrobit přes výjmu a na ty štíty se mohl dát. Eee, ne, a to dává Demič hráčům, aby se Gaia hitoval, když přes to bude přecházet. Jo, to je další věc. To se týká tady farmy, farmy na Gaju. To jsme si ukazovali v minulém díle. Uh, jo, jasně. Bavili jsme se o tom, že ten štít, který tam teď je, tak je nastavený tak, že hráč tím prochází a Gaia se bere uh, tak trošku jako hráč a když projde, tak prostě propadne a portne se na beacon. Je tam nastaveno, že mobové ti neprochází a mobové od toho dostávají ránu. Uh, zkoušel jsem nastavení, zkoušel jsem nastavení, aby hráč ani Gaia neprocházela a dostávali jsme damage, ale to funguje Gaia na tom zůstane stát, hráč na tom zůstane stát, hratát. hráč dostane rány, Gaja ne. Na Gaju prostě to nefunguje. Gaja je sice brána jako hráč, ale je imunní vůči všem pokusům ji zraňovat jinak, než zbraní, kterou má hráč v ruce. Takže to je ohledně, ohledně tohoto štítu, proto je to nastaveno takhle, aby Gaia propadávala a mobové ne. To je jenom kvůli, aby mobové prostě abych s nima měl mít práce, že jo. Oni na to stoupnou, zemřou a Gaia prostě propadne a tu můžu umlátit rukama. Uh, Pekli mi odpovídal na svůj komentář, tam není asi k tomu co říct. A to je vlastně všechno. Jo, takže my se teď podíváme, skočíme se pět do kreativu, kde si trošičku rozebereme problém výroby, problém výroby tyček, respektive kompresovaných tyček přes Umedr protože tam opravdu potíže jsou a pak se vrátíme, pak se vrátíme zpět. Ještě než se podíváme na tu energii, já jsem uh, samozřejmě viděl poslední peklivou díl, kde zapojoval Empower systém Sexual Edition a měl tam problémy s barevnými kanály. A tak jsem to tady zkoušel, protože mi to funguje celkem v pohodě a on to měl zapojený asi nějakým takovýmhle způsobem, jak to mám tady vpravo, to znamená, že čestky vstupní, čtyři vstupní, jedna výstupní a zapojeno takhle kolem dokola těch display standů, plus tedy samozřejmě ten hlavní empowerer A všechno je zapojené samozřejmě na barevné kanály. Ono, nevím, jak moc to bude vidět, ale jsou tady, že jo, barvičky, barvičky, barvičky a tak dále. K tomu odpovídají, tomu odpovídají tyhle ty čestky. A říkal jsem si právě, protože samozřejmě, když máte správný barevný kanál, když tady máte třeba modrou a tady máte modrou, tak z té modré to nemůže jít jinam než do té modré. A co jsem viděl právě v tom díle, jinak, kdo byste neznal piklima určitě dám tady odkaz pravo nahoře rozhodně se na něj podívejte to je tak mimochodem, protože pěkný umí celkem pěkně vysvětlovat no ale abych si k tomu vrátil jemu tam dělal právě problém to, že když jsem vložil uh, bloky tak mu to schodilo ne do správných empu ale skákalo mu to i do jinačích, do display standů. Tak jsem si právě říkal, že to není tím jeho zapojením, tím, že to je kolem dokola, když je to samozřejmě nesmysl, protože barevné kanály to nesmí pustit jinam a je to nesmysl. Nepustí to jinam. Já mám podezření na to, že Pekli to totiž nepouští, peklíme, <laughs> poslouchej, nepouští modpack klasicky přes Twitch launcher, ale že to má snad staženo a přes klasický Minecraft launcher a že tam má nějaké chyby. Při spouštění toho modpecku se mi zdá, mám takový z toho pocit, co jsem tak nějak zahlídnul v chatu, když se přihlašoval zpátky do hry. Jinak samozřejmě ideální zapojení je tohle, teoreticky, jo? Prostě přes jeden s středem a opět barevné kanály. Ale oboj dvojí funguje dobře, jo. Měl jsem právě pocit, jestli náhodou to není tím, že takhle to musí obcházet všechny ty e, display standy, ale není, není. Funguje to, funguje to úplně, úplně v pohodě. Jo, vezmu si blok, vezmu ho zpět. A vložím to, vložím to. Když to vložím do jiné čestky, tak se to pošle samozřejmě do jiných display standů. Nebo no respektuje do těch, co mají odpovídající barvu. A když to dám do té správné, skočí to tam, kam to má. Takže asi tak... Jo, takže to je jenom ohledně toho jeho posledního dílu, toho zapojování emperorovacího systému. Ale zpět k trakte energii. Eee, problém, problém je, asi to nazna, ukážeme úplně od začátku, problém totiž e, s výrobou přes uu je ten, že já když si tady vytáhnu e, IC a vezmeme si, vezmeme si, jo za to tady budu teď složitě hledat, co? To jsem si mohl taky připravit. o, oh, tady je safe, jo, to jsem úplně zapomněl. OK, tak jinak. Tak jinak, tak dáme replikátor. Vezmeme si replikátor. Tady máme replikátor. Vezmeme si replikátor a replikátor známe, že jo. Replikuje věci, které má podle předlohy. Samozřejmě, aby fungoval, tak on potřebuje ještě patterny. Uh, paterny. Pattern Storage, tak. V téhle chvíli spolu spolupracují a když tady bude Pattern, což mi se asi ale nepodaří. Hmm, teď nasimulovat. Moment, já se možná. Sakra, já mám nějakou zanešenou myš. Hop, se mi na stole a trošku mi to rozčiluje. Tak. <laughs> OK, tak já si vezmu ještě uh, já si vezmu ještě skener, tak to máme kompletní a vezmu si, jak se to jmenuje, disk. Krucíš. Dobře, vzpomenu si, tak se podíváme jinak, opět. A toto to chci. Industrial, a chci, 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 chci tady, Crystal Memory, jasně, Memory. A tohle je Row a já chci... Já chci opečený. A tady je. Crystal Memory, hodíme ho sem. Já tady... Já počkej, tak. Já tady ale potřebuji... Vlastně já to nepotřebuji, to je Memory, no to už je jedno. Já tady... No, tak já ho můžu vyhodit. Já tady ještě potřebuji dát energii, to znamená, že my si vezmeme nabitý pro zrychlení... Uh, MFSUčko, tak. Co to mám? Já mám church pet, aha. jak chci klasický. Tady, MFSUčko. Bych potřeboval takhle ho zapojit. Jo, energie se na to nabíjí. Takže já můžu něco oskenovat. Oskenujeme prostě něco, co máme páčku třeba. Jo, a budu potřebovat ale samozřejmě ještě ještě vantku, a ty to rychlejší a akcelerační a potřebujeme kapacitor banku, tady mám, tak a ti můžu nabít tak přepíná se to tady fast test, tak to můžeme urychlit trošku 35, pojď no, bude problém, ale jo, stíhá to dobíjet 84, tak 97 Paď. Tak, uložíme. Pattern je tady uložen. Já si ho tady můžu vytáhnout. Klasika, že jo. A můžu ho repeatovat, akorát, že potřebuji ještě UUMEDR, eh, to znamená... To znamená, použijeme ten klasický kreativní, ať to máme teda zapojený. Ať to máme teda zapojený, tak jak to mám ve svém světě. Počkej, kam já to dám, aby aby mě to moc nezavazelo. Takhle, ne, takhle, dejme tomu. Tady použijeme input. Tak. Jo. Tady použijeme trubku. Tady použijeme output. Ať je to. Já jako dají se použít, samozřejmě nemusím použít vyloženě tyhle, ale tyhle jsou ultim instantní. Ty plní instantně tekutiny, takže proto používám přímo z toho Pressor Pipes. Uh itemy. Tak, já chci Juju, Medrem. Tak, a chci páčku Jo, o, to jsem přišel, protože jsem ji oskenoval. Mhm. A chci klasickou, ale prosím. Tady je. Ne? Tak. OK. Tak máme yu můžeme, můžeme e, e, opakovat. Mělo by to, je to jo, samozřejmě ono to nepojede, protože to nemá energii, samozřejmě ještě, aha. OK, takže ještě takhle. Tak. Jo, teď už to jede. Ono, no, ta páčka ale není úplně... Sakra, ta páčka není... Ta, ta se vyrábí moc rychle totiž. Já tam potřebuji oskenovat rychlostně něco jiného. Já tam potřebuji oskenovat něco, co je drahýho. OK, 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 takže, takže ty stick Wordy, jo? Ať to, máme, ať to máme teda kompletní o co mě jde. Když bych měl tady ten Octaple Compressed Stick, jo? takže ten já tady oskenuju. Ještě to zrychlíme znovu. Tak. Pojď. 92, 93. Tak. 64 kB. Strašně moc medru, Jo. A problém je v tom, že i když máme neomezený zdroj U-medru, tak je problém v energii. Jo? Ono to prostě bude vyrábět strašně dlouho, úplně šíleně dlouho, protože na každý milibaky tu U medru který je použitý pro replikování itemu, je potřeba dané množství energie. A to se nemění, i když máte prostě materiál, který má hodně, ...bakitu, to je medru, tak prostě na ten jeden mili bucket je potřeba to jedno množství energie, to znamená, že to násobně, násobně, násobně víc. A jak vidíte, pořád mám 0%. Trvá to strašně dlouho, bude to trvat několik teoreticky, no, oh, hromadu, hodně dlouhých hodin, než se prostě udělá jeden kompresovaný styk. S tím je problém. Dá se to samozřejmě speedovat, to je klasika. Jenomže tady nastává další problém. Tady nastává další problém, uh, protože i když tam dáme Upgrady když je najdu. Hmm, overclockery, kde pak jsou? Tady je. Když tam dáme upgrady, tak bude problém samozřejmě v energii, protože jich tam můžeme dát jenom určitý množství. A už nám klesá energie, že jo? mám jich tady pět. 6, 7, energie prostě klesá jako kámen. A potíže v tom, že upgrady zvyšují sice snižují proces, ale zvyšují energii. A teď, když jich tady mám 7, tak už je to 2684% energie navíc. Násobně, tolik. Proto toto neužívíte. A je, jakoby to, roste to exponenciálně. Když tam mám jeden, tak je to o 160%. To znamená, že když to budeš žrát, počkej, já vlastně to můžu i změřit, to se dá. tady mám čtečku, a když tady dáme energy in, mám tady správně, 2000, teď by to mělo žrát 2000, počkej. Energy gain, 2048, to píše, že to žere vyloženě celý ten, celou tu baterku, jo. Na plný výkon, no, jasně, protože se to nabíjí. Jo, teď to 2048. A když bych tam dal ten upgrade, ukáže mi to větší množství energie. Neukáže. Aha. Neukáže. A když bych těch baterek tam dal teda víc? Počkej, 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 počkej. To dáme pryč. Já si vezmu další MFSučku a zkusím ho hodit. Respektive já to můžu napojit takhle, že Přes Přes kabely. Když si vezmeme. Hmm, glass kabel, že pak seš ICčkový OK, tak jinak um, kabel ICčkový je tady tak a když to napojíme takhle jo, tak se to dobí a podíváme se kolik teď to žere e, potřebuje Lítá to něco okolo 500. jasně, v pořádku. A když tam dáme upgrade 2, tak to bude ukazovat kolik. Jo, 1000, 1030, 1300. To tam mám dva upgrady. Jo, teď to ještě asi dokážeme uživit. Jo, protože máme dostatek samozřejmě MFSUček. Když jich tam dáme 5, takže jde 5300 v téhle chvíli ještě stále to dokážeme uživit, protože teda ten kabel je 8000. Když jich tam dáme 8, 14 000. A teď už je problém, protože už nám to klesá. 14 000 je prostě moc, protože tohle je 8000 kabel. Respektive já můžu zkusit jich tam přidat ještě víc. Ale neměl by to propustit víc. Uvidíme, jak moc je to 14 000 pořád je, ale energie nestoupá. Jo, problém je právě s upgradey, protože už jsme na 4295% navíc. V tom je ta zásadní problém, jo, u replikátorů. A pořád ještě nemáme ani procento. Jo? já pořád to mám zapnutý, ale nemáme ještě ani procento, protože to chce úplně šílený množství energie. Um, a ten kabel to nepřenese. To znamená, že my jsme v podstatě limitování, tím kolik můžeme zapojit, respektive ta kostka má 6 stran, teoreticky by mělo fungovat, že když tady přidáme uh, kolik tam můžeme dát, aby to jakože jelo 6 se plní, 6 se plní, dobře dáme 7 7 ještě funguje, ale 8 už bude klesat. jo, takže 7 jich tam dát můžu a 7 mě ukáže kolik pořád 14 000, aha, takže tak koukám, že ten nemi toho kabelu těch 8 tisíc euček úplně nefunguje, tak jak má. Ale jasně, jo, rozumíme se, jo, teď tam mám 7 a víc jich tam nedostanu. Respektive, když bych teda zkusil ještě přidat další, jo, ale jak vidíte, už prostě hrozně moc ty energie tam prostě musím poslat, jenom kvůli jednomu hloupému upgradeu. A zkusím přidat teda ještě ten osmej. Jo, ale ne, klesá. Protože ten osmej je prostě už moc. Sedm ale uživím. Ne, čtrnáct, sedm. Sedm ale uživím, no. Sedm je max. V podstatě, v téhle fázi. Musel bych udělat těch baterií tady obrovský množství. Jo, velkou řadu. Abych uživil tuhle tu věc. Jak říkám, teoreticky můžeme zkusit ještě přidat jakože baterky z další strany připojit. Ale to jsme v kreativu, že jo? To, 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 nemusím nic vydávat, v podstatě to tam jenom napojuju a jde to úplně v pohodě, no. Takže to je, to, je, taky úplně není ideální stav. Tak dáme tam tu osmou. Ne, nedostanu tam víc energie. Respektive ne dost, abych uživil 8 overclocker upgradeů. No a právě mě napadlo zkusit využít, zkusit využít uh, advanced generátory. Což je multibloková struktura, která dovoluje vyrábět energii mnoha různými způsoby a celkem jako hodně, hodně slušnou energii a samozřejmě on umí i EUčka vyrábět, což je super. Advanced generátor funguje v po podstatě dost jednoduše, my se to můžeme v rychlosti ukázat. Vždycky nějaký kontroler, který vám určuje to, na co ten generátor poběží, já tady mám právě parní, takže si můžeme postavit ten, takže máte prostě kontroler, který tenhle ten pracuje s párou. Vždycky je tam napsáno, které moduly k tomu můžete připojit. My, to, my půjdeme cestou úplně nejjednodušší, to znamená, že máme nějaký kontrole, potřebujeme tam dostat párů. Uh, páru. Uh, zase máme několik způsobů, já jelikož používám Presser Pipes, tyhle ty trubky, tak použiju vyloženě presser, Presserized Input Wolf, což je Valve, což je uh, Wolf je velký, valve, což je uh, vstup přímo na ty trubky, že nemusím použít, nemusím použít output, z těch trubek, můžu to napojit na, na hulváta, ale samozřejmě mohl bych použít trubkový stup a potom bych tam musel dát tuhle tu kostku. E, takže to máme dvě věci. Potřebujeme turbínu, která Určuje to, kolik bude generovat energie. Takže tady máme vybratí turbínu. Když dáme jednu, máme tam nějaký zdroj energie, základní, prostě jedna turbína. A to je v podstatě všechno. Teď už tahle chvíli to dokáže pracovat a dokáže to generovat RFK. Problém je, že teď ještě z toho ty RFK nedokážete dostat. Na to, abyste je tam dostali, tak je tam další kostka. Eee, nemám ji u sebe. flux generátor, To by mělo být ono, že? Že. Jo, tímhle tím způsobem z toho dokážete dostat energii, není tam napsáno kolik, ono to asi... Jo, prostě full generátor, jasně. Tohle to je výstupní kostka na energii, ale to my nepotřebujeme, já potřebuji vyrábět EUčka, takže na to, budem, na to použijeme emitr, emitry. Zase je několik týrů, podle toho, kolik vyrábí energie. So, můžeme se vybrat, jestli chceme. Ten Xtreme je klasický, to znamená, že když ho tady, tady položím, tak tady má výstup a Xtreme emituje 2048 eu za tyk, což je, což je to, co dokáže pojmout MFSU klasické Týr 4 Nebo můžeme použít Insane Voltage Emitter, který generuje 8192. Jo, a to už je tír 5. 5 V. Takhle fungují generátory. Pošlu sem páru, začnu to generovat. Čím víc turbín, tím víc energie. Těch turbín tam může být maximálně 50. Tady je to napsáno. Jedna z 50. Nebo víc? Počkej, počkej, to schválně zkusíme. Já jsem žil v tom, že jich tam může být 50, ale tam může být asi víc. Ne, 50. 50 je prostě max. 50 turbín je maximum, kolik tam dokážete, jasně, protože se to nespojí, kolik tam můžete, kolik tam můžete, jedna z 50, hm? Já, kolik tam můžete napojit. A v té chvíli, když to prostě napojím těch 50, tak to dokáže vyrábět tedy 25 000 RF zatyk, ale to mě úplně nezajímá, ale mění se tam, mění se tam, kolik to dokáže produkovat EUček. A to si můžeme vlastně ukázat. Já když tam nechám zapojenou jenom jednu turbínu, tady jsem to odkopnul, tady je zapojená jedna turbína a připojím k tomu prázdné MF -f -f A to můžu takhle. Ne, počkej, jasně, to nemůžu tady zapojit, to musím zapojit totiž jinde, to musím zapojit totiž Extreme Voltage Emitter. Takhle. Je to extrém? Je to extrém. A zapojím k tomu FFSU, FF, FF, tak se dobí a dobí se e, 125 EU za tyk. Jo, s jednou turbínou. Ale když tam těch turbín připojím maximální počet, těch 50, a připojím k tomu FF, HUčko, tak se dobí rychlostí plnou 2048. EU za Asi. Chápu správně ty jednotky. No prostě maximální 20, jo, 2048 EU za by měla být maximální rychlost, kterou to dokáže pojmout. Přesně tak. Ale to je přes klasický. Ale když použijeme Insane Voltage Emitter, který pouští 8000, tak tam nemůžu nahluvat a připojit MFSUčko. Tady bych udělal, tak to bouchne. Musím použít transformátor. A transformátor Přímo EV transformátor umí stáhnout těch, těch 8192, který generuje uh, insane voltage emitter na 2048, ale zachová průtok energie. To znamená, že já tady mám nastaveno uh, step down z 2000 na output, je, uh, respektive z 8000 input a output je 2048, připojí tam MFSUčko a teď se podíváme a bere to 6000 6200 něco euček za tyk. Což je třikrát, téměř třikrát, nebo třikrát tolik, jo? díky tomu, že tady je tenhle ten transformátor. A myslím si, že se to ani... Jo, ještě, ještě to stíhá v podstatě produkovat. Teoreticky můžu zkusit jich připojit víc. Tady mám extreme ne? Já chci dát ještě jeden Insane. Schválně, jestli to dokážeme živit třeba dva. Tak, a počkej, potřebuju tuhle tu věc. Zapojit správně. Tak. Fix set, step down, výborně. A tady dáme, dáme fesučko, Tak. Bereme to samý, a jak jsme na tom s energií? Hm, úplně v pohodě. Nevím, jestli se zvrnulo z 12,5 milibakitu, zatím asi ne. Jo, takže úplně v pohodě, dokážu živit takové rychlosti minimálně dva, teoreticky insane insane proč je tenhle ten červený? Co odpojil? aha, on se odpojil oni nemůžou být dva to je zajímavý zjištění no plný to není teď už funguje ale je teda červený Zvláštní, takže oni asi nemůžou být dva zapojený. Je tady někdo napsáno? Hmm, a to 6? To znamená, že až 6 bych mělo být, ne? Nebo chápu to správně? Co tam je napsáno? Tohle je správně všechno. Proč tam tady byl zelený a tenhle ten byl červený? Proč je tenhle ten zelený? A tenhle ten je červený. Může mi to někdo říct? No, teď nefunguje, no tenhle funguje, odpojím ho, tenhle funguje, mhm. takže můžu plnit jenom, připojit jenom jeden z nějakého, z nějakého důvodu, zvláštní, hodně zvláštní, a když to odpojím ten, tenhle ten a zkusím ho tam znova připojit, tak stejně nebude fungovat, ne, ne. Funguje jenom jeden. OK, tak jo. Takže něco takového si chci zapojit. Jo? To znamená, že dokážu s tím živit mnohem, mnohem uh, víc. A Právě chci zkusit ještě jednu věc, jestli můžu zvednout potom ty upgrady, že jo. E, to znamená, než, než si to zapojíme. Pořád jsme na 0%, jo, mimochodem. To znamená, že e, když bych to chtěl napojit napřímo na hulváta, kolik je replikátor týr? Pattern e, Storage Replikátor, týr 4 mfs je Tier 4, takže já musím replikátoru akorát přidat. Vlastně nemusím. Tady transformátor je, takže to je naprosto v pohodě. Takže uděláme tohle. A uděláme zpátky emitter. Tak. Zajímavé, že tady je červený. Hm. Zvláštní, nepřepínal jsem to nějak? Ne. Hm. Těžko říct. Uh. Třeba to jsou barevný kanály. Takže teď máme plno energie, tady se to dobí. Mělo by se to dobít teda těmi šesti tisíci. A uvidíme, jak moc je to ekvivalent, ekvivalent tolika MFSůček. Eh, pattern storage tady dát musím, aby to fungovalo. A můžeme si skopírovat, skopírovat memory. Krystal prázdný. Tak. Ale ne, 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 páčku nechci. Tohle tam chci uložit. Kompresovaný styk. A... Tak uložíme. Vytáhneme. Tak a teď ještě potřebujeme tu energii tam dostat. A, teda energii. Juju To můžeme napřímo pomocí trubek. Takhle a outputu tady. Tak metr tam je spuštěný, to je, teoreticky to vyrábí. A teď je otázka, kolik tam můžu dát upgradeu? Dáme tam těch 7. Ne. Tohle není ekvivalent. Jo, těch těch sedm prostě tohle ta věc neuživí evidentně. Mhm. Mhm. Ale mohla by živit tohleto dobíjení. Z, z, to trošku mě štve. Že nemůžu teda připojit. Jo, 5 tam dát můžu. Šest už ne. Ok, takže to mám klasicky připojení. To, co mám teď už zapojený doma. Z pěti, Z pěti upgradey. Mhm. Mhm. Takže emiteru tam dát víc nemůžeme. Ale můžeme na tohleto napojit více transformátorů. Teoreticky. Ukáže mi tohleto kolik to? Jo, 6,25 tisíc. Uček. Jo. Yeah. To je na vstupu. Jedině, že bych k tomu připojil kabel na výstupu, dal jich tam víc, mm. Mm, mm, mm. To fungovat nebude. To fungovat nebude. Takže tohle jedině je dobrý maximálně tak na dobíjení. Tak ono tohle je to docela levný relativně, to by se dalo vyrábět ve větší množství. Ale to funguje stejně jako ty převodníky energie. Hmm. No musím si to ještě spočítat a promyslet a pak se, pak uvidíme, jestli se to vyplatí nebo ne. Těžko říct. Musím si to promyslet. <laughs> no problém je v tom, že ta rost, spotřeba prostě roste obrovským tempem. Ono to teď bude krásně vidět, protože teď když mám uh, bez upgradeů, tak ta výroba je něco okolo 500, 400, 500 až, dejme tomu, že to, osciluje mezi, mezi 500 a 530 EUčkami za tyk bez jakýkoliv upgradeu. Což znamená, že jeden konverter z modu Converters, který generuje 512, to je 512 kový konverter, tak prostě generuje těch 512 a tohle to se teoreticky, no ono se to nestíhá uživit úplně, ale jako funguje to relativně s jedním konver konverterem. No a potíže v tom, že, že když tam přidám jeden upgrade, tak je to, tak je to už tisíc, takže dvakrát tolik. Teoreticky přidám tam další, tak je to 12 uh, 1200, přidal jsem ho tam. Přidal jsem ho tam. 12 dejme tomu 1300, přidám tam další. 2000, to pak roste hrozným tempem, jo. dám jich tam 7, co jsme měli vedle, tak je to těch 13 tisíc. Euček za tyk, přidám tam další a už to skočí strašně moc, jo, Hele. 22 tisíc, přidám tam další a teď už to by to mělo začít klesat. Jsme na 35 tisících. Jo, už o 15 000 eur za ty víc, to je prostě problém. no. E, to znamená, tyhle ty lety, aby to urychlili, aby to bylo nějak v rozumném čase, tak to znamená, že bych jich tam musel mít opravdu hodně. Ehm, což tedy, když ten generuje 512 a potřeboval bych, dejme tomu, aby to bylo rozumné, budu počítat, abyste to dobře počítal 50 000, tak by to znamenalo, že potřebujeme že potřebujeme 100 konverterů uživit, a to jeden je, žere je 4000 uh, RF, -ek. což není problém, že jo, teoreticky, protože máme kreativní zdroje energie, ale i tak jo, 100 kon konverterů, to je prostě hrozně moc, um, Tohle se vyplatí. Tohle se vyplatí, protože tohleto, jsme si ukazovali, že generuje něco okolo 6 tisíc, což je za 10, 12, 10 je 5 tisíc, 11, 9, 12 těch konverterů přibližně. Jo. Tady tahle struktura. Je levnější, no. Já se na něj udělám autocrafting a zkusíme, zkusíme něco zapojit. Já jako nebudu vyrábět tyhle ty octopl, protože ty jsou úplně šílený, ale mohli bychom vyrábět trošku nižší týry. Trošku nižší týry. No. Asi jo. No, vrátím se do, vrátíme se na server a něco tam s tím zkusím vymyslet. Tak, jsme zpět. Zdržel jsem se v tou kreativu teda nej, díl než jsem chtěl. Ale tak já věřím tomu, že... Někteří z vás máte raději trošičku delší díly. V každém případě, já tady mám připravený už kompletně věci pro kreativní manapul, tak se ho můžeme v rychlosti vyrobit. Opět, tedy, jak už jsme se o tom bavili, největší problém jsou styky. Nakonec jsem udělal to, že jsem si sem přinesl jeden, kabinet, respektive vyrobil a dal jsem tam složku ze dřevem. Ono jste si mohli všimnout na začátku, když jsem se díval tady do tohle kabinetu, že tady mám jenom 32 000 dřeva. Měl jsem ho skoro milion a půl a jelikož tohle je hodně efektivní, ale pomalejší tak jsem si nakonec rozhodl že použijeme že použijeme e, překraftování to znamená, že jsem nahodil recept nahodil recept ze z dvou dřev, 16 styků to jsem tady celý překraftil všech milion, myslím, že ale milion třista tisíc tam bylo dřeva a mám z toho 23 styků 23, 23 uh, septuple, sextuple compressed stick, co jsou ještě dvě řady pod, ještě musí být jednou a pak ještě jednou, jo. No, prostě málo, strašně málo. V každém případě, já to můžu vzít, překraftit, to je v pohodě. To znamená, že já když budu chtít octuple kompresovaný stick, tak ho zvládnu. Zvládnu, 27 bych na to použil, Jo? To znamená, že těch 25 nebo kolik se milion 200 000, 000 dřeva, no prostě šílený. Já tam to můžu spustit, tak. Vykraftíme si ten meč, co mě chyběl, jinak ostatní věci už tam, už by tam měly být. Takže uděláme jenom toto, tak, stick sword a, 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 a máme vlastně vše. Vše. Jestli se nepletu. Deset věcí by to mělo být, ne? E, já si myslím, že jo. E, jo, určitě. Takže to dám na tom naházet. Du, du, du. Opět. No, se vlastně chtěl podívat, kolik generuje tady ta věc? Solární. Můžeme se na to podívat? Můžeme se na to podívat, že jo? Ale já když ji položím, tak ona začne generovat. Hmm. Neukáže mi to, co? Já si myslím, že generuje něco okolo těch 2000. Jo, jo, mám pocit, že to generuje 2000 euček za tyk, no. Což není úplně špatný, ale pro naše potřeby je to nedostačující stále, mám takový pocit. No, každopádně teď si uděláme neomezený zdroj many a bude další věc, další věc vyřešena. Tak, mano by to mělo natáhnout rychle, takže si můžeme vzít tok, tok, tok a pojď. Dávej. No a to bude z krku teda třetí věc, že jo? Už nám budou zbývat jenom další tři. No ty, ty meče, ty meče jsou fakt nejpomalejší na tomhletom. To je největší, největší problém. Tak, díky. Díky ti. Díky ti, máme třetí krátyní stárku a já si můžu udělat Shard of 20 a potřebuji jich 8, že? Jak to, že mi chybí spirity, teď myslím si myslel, že jich mám dost? No to je mi jasný, ale to je v pohodě, to všechno já dodělám, ale vážně? Nebo je problém v receptech? Tam bude problém v těch receptech v automatických. Krucíš, tak počkej, já to musím udělat asi ručně. Protože určitě jich nebylo potřeba tolik. Nebo jo? Um, Okej, okay. počkej, začneme jednoduše. Uděláme, uděláme jedničkovou. Osm. 24 spiritu, no. A já pak vlastně všechny musím překraftit, no jistě. Samozřejmě, ano, ne, to je správně ten recept. Na, jedno, na jedničku je potřeba 24... Uh, jedn, jednička, jasně, no. Na jedničku jsou potřeba 3. A 3x8 je 24. No jistě. jistě, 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 jistě. A potom se to musí celý překraftit ještě na dvacítku. Protože je to tak, je to tak, že jo? No, všude, je totiž dvacítka. Ha, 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 Takže jo, no, tak to já jsem, to já jsem nedořešil. Krucíš. Mm, chci teď zabíjet Gaju? 90. No. Nechci ani. <laughs> tak na to kašlu. To si ho zabiju do příště. A my se budeme věnovat tomu tém, té výrobě, tém, výrobě styků. Tak nic, no. <laughs> OK. Čára přes rozpočet. Takže skutečně, je potřeba něco kolem 90 uh, gaia spiritu. Pozor na to, pozor na to. A z každý padá, myslím, měl tak 16 nebo 12. No, to je hodně. <laughs> ještě, ještě hodněkrát musím zabít Gaju. Ok, no, však to forma se hodí. Dobře. Uh, já jsem si připravil tedy v tom případě uh, autocrafting na ty generátory. Advanced generator, a ono mi to napíše, jasně, tak počkej. Uh, generators, tady, je. A zkusíme si udělat teda jeden ten, jeden ten celý set. Tady těch budu dělit 50. To mi to vyrobí v pohodě. Budu potřebovat, budu potřebovat jeden input wolf, wolf, protože budu říkám furt wolf, nevím, ok. Uh, vstupní, kde seš? Kam šel? Tady se vyrábí tohle. Tak jsem slepej, nebo ho nevidím? Hmm. No tady je. Huh. Slepej jsem. Okay. Uh, budu potřebovat uh, jeden Insane Voltage Emitter, tyr pětkový. Easy, protože transformátor už mám s tím. Já už jsem si jednu chvíli hrál. a uh, Teď jsem ho zase ztratil. To klasika, tady je. Tak, a budeme potřebovat kontroler. Problém s kontrolem je ten, že na to potřebuju Franken Zombie, což je chytit zombíka. Hmm, to si skočíme asi do Deep Darku. Já si vyrobím zombie hlavu. Počkej, já ne nemám ten kontroler, nemám. OK. Vyrobíme si zombie hlavu. Tak potřebuju solarium dvakrát a potřebuju redstone jeden. Tak, skočíme si to tady. Počkej, tady se to dělá. Vycraftnout. Jo. A mám u sebe lahvičky, mám u sebe lahvičky, jdem si chytit pana zombího. Mám, mám do deep darku to? Mám do deep darku teleport. co zrovna na tmě, ok, to by nemělo vadit, tak a dej mi nějakýho zombího. Zombího říkám. Zombíka. Nazdar, tebe potřebuju. Ok, kontrola stačí zatím jeden, takže to je v pohodě. Bordel nechci, to si tady nechte. Je. Yeah. Tak. Bordel si, strčte do špic. Tak to máme hotový a teď uděláme tototok. To. Jo ja, mě to nenačetlo levely. Ehm, uh, levely, levely, potřebuju levely. Tak už máme levely. a uh, nacpeme tam levely. Tak, to se bude kraftit týden zase? Ne, jde to, jde to rychle. OK. Tak máme kontroler, lahvičky dáme k lahvičkám a chci kontroler jeden. Počkej, tě má Franken zombie? Jo, ne, nemohu systému, jasně, jasně, jasně. Tak ještě jednou. Kontroler jeden. Tak, kontroler a turbíny by měly být hotový už. Jo, 50 turbín. OK, tak to bylo tak jak všechno, ještě budu potřeba samozřejmě potom transformátor a tak dále, ale tak s tím už si poradím. No a já tady mám samozřejmě něco jako zákulisí, <laughs> respektive mám tady vyrobený, vyrobený, prostor, kde napájím, napájím tyhle ty replikátory, každý teď aktuálně žere Každý teď aktuálně žere 5000 EU za Což znamená, že na každý je napojených 11 těchto konverterů. Aby to uživil. No a celý ten ten set by měl vyrábět něco okolo 6000 EU za To znamená, že Celý jeden set by měl bez problémů uživit jeden replikátor, plus tedy, když tam připojím ty konvertery, tak jsme na 12 tisících. E, to není úplně moc. To bude chtít víc, ok. No, s tím něco uděláme. Dobře, v každém případě já tady někde zapojím ty. Zapojím ty. Hmm, kde já to zapojím? Generátory. Bych to mohl dělat tady za stěnu, ale zase na druhou stranu nechci být na čtvrtém čanku, protože já tady mám někde už omezení. Uh, dobře, půjde, půjdeme, do... no, zapojíme tady dole, ok. Tady to zapojíme, já tady tak potom kolem toho postavím. Postavím místnost. Já to vlastně nechci tahat moc daleko, protože ono, e, tyhle ty kabely by měly být ztrátové trošičku. To zapojíme k tady téhle straně, OK, to by šlo. Malinko by měly být ztrátové, takže čím dál to táhneme, tak tím je tam větší. No, ztráta prostě, no. <laughs> Co jiného? Tak, OK, já budu chtít tedy. 50 těch někde naházet s tím že tohle teda bude jeden set a jasně, já těch setů chci udělat víc jelikož máme na omezeně páry, tak si to můžu dovolit a teoreticky bych mohl do toho jednoho replikátoru, já prostě jeden využiju na výrobu těch styků to znamená že do toho jednoho replikátoru bych mohl natáhnout potom těch setů třeba i 10 to je 60 tisíc to by nebylo špatný to by nebylo vůbec špatný, okej okay. Ať, jak já to udělám? Um, 50, to je 10x5, že? 1, 2, 3, 4, 5. Takže takhle nějak bychom to tam dali. Kterou použiju, tohle použiju. Tak. Jo, ono mi to nedovolí tam ale postavit. Krucíš, ok? Uh, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Osm... Nebudu na čtyřech čancích? Ne, neměl bych být. 9. A. Ah, mám tu bordel. 10. Tak. Je to zpátky. Tak teď už by mě to mělo dovolit tam postavit. Jo, se shiftem to jde. Tak, 50 to máme. E, jeden kontroler bych prosil. Jo, teď už se to spojí, teď už to teoreticky může vyrábět, ale samozřejmě ještě nemáme e, vstup. Vstup pár, jak já to udělám nějak inteligentně, potom když budu chtít jí zapojit víc, tak je budu dávat za sebe, to znamená, že vstup páry dáme z vrchu. Mm. Asi jo. Bych to pak nerad předělával zase. Pojďme přemýšlet trošku dopředu. Malinko myslet. Aspoň, aspoň malinko myslet dopředu. Ok, tak tam dáme tohle. A teď výstup. A výstup dáme tímhle směrem. Nebouchne z toho nic, když to pak napojím, nemělo by, ne? když dám, akorát, nahoru transformační upgrade. Tak, výstup bude tímhle směrem. Pára bude tady, ale to je špatně, A potřebuji ten výstup ještě víc doleva. Tady někde, tak to by šlo. Tady bude výstup, tady to napojím kabelem. Tohle bude vyrábět 6000, tady potřebuji nadspat páru, proto si skočíme, protože teď ji nepotřebuju tam dole, takže můžeme donést, donést od turbíny parní, a budeme mít páru. Jo, tady tohle teď nepotřebuju, že jo, takže použijeme tady páru z tohle, z z té složky. Nemusíme tam napojovat přímo ten kreativní, kreativní věc. Tak to mi dej a potřebuju všechno. Tohle, může to, počkej, to musím vzít asi ručně, co? Tak. Tak. A tohle všechno taky potřebuju. To nebudu potřebovat, ale trubky potřebovat budu. Jo, to by šlo. Ona ta složka to užíví docela dlouho, ty pary je tam fakt moc, kdo viděl předchozí díly, tak, tak nějak má představu, kolik páry tam v tom je. A což znamená tedy, že bych to mohl napojit napřímo třeba takhle. Tak, tohle sem, Tohle sem. Musíme to na ten filtr, samozřejmě, aby to tu páru dokázalo z toho vyhazovat. Tak. Teď už to dokáže. Napojíme tam trubku. Výborně. Můžeme to aktivovat. A už to generuje. Už to žere páru, ale pohodička. Páry tam je spousta a generuje to množství. Teď nám to neukáže nic, ono tohle to úplně, takže to neukazuje, kolik to generuje, ale já budu potřebovat tedy v tom případě jeden transformační upgrade. Pohoda. Protože musíme zvednout týr, že jo? Protože 8000 je, 8000 je týr 5 a my potřebujeme jenom 2000, což je týr 4. Uh, a jak já to mám napojený, aby mi to nebouchlo? Jo, mám to všechno krásně solo, takže když napojím tuhle tu stranu, tak by to mělo být v pohodě. To znamená, že tady to stopneme. A tady potřebuji nastavit ty styky, to já teď nemám u sebe, ale OK. To si tam dáme, dáme tam upgrade, budu tady moc dát víc těch overclockerů, to si vyzkoušíme. A já si skočím pro, já si skočím pro mustr na ty kompresované styky. A uvidíme, kolik to bude moci, kolik to bude moci naspeedovat. No. Kolik bude ta maximální, maximální energie. Tak, já totiž mám tady už na, na, najít ty quadruple kompresec což je docela, mm, to je jenom 9 bucketů. Quadruple, quadruple jsou který? Čtyřkový? Eee, double, triple, quadruple, jasně. Čtyřkový, pak je pětka, to je quintuple a šestka je sextuple. Jelikož máme, máme do dispozici ještě kompresované styky. Jo, máme tyhle 66. Točky, tyhle všechny já nahážu tam, kam patří. Tak, máme 14, výborně. Tak já si chci tenhle ten sextupl oskenovat, abych měl představu, kolik to bude chtít. Takže to můžeme takhle hodit a hodit na to speed. Trošku. 72, 73, pojď. 89, no. Jo. Ja. 801 bakitů. To je... Fuj. To je strašný množství, ale no. Co jsou zvědavý, za kolik dní se to vyrobí. Eh. Já to budu prostě speedovat a speedovat. Já tam na těch generátorů opravdu hodně a zkusím tam natlačit ty energie fakt hodně, no. Tak uvidíme. A tak. Jsou tam, jsou tam. Tady zkusím dát ty styky. Sextuple. Dáme repeat. Teď to nepojede, respektive pojede, ale strašně pomaličku. A já když teď napojím kabel. Mám tam ten, mám tam ten upgrade, mám tam ten upgrade, OK. Takže když napojíme kabel, tak teoreticky bychom byli, měli být schopni No to žere furt, jo. Aha, on to žere furt ve chvíli, kdy to generuje. To je dobrý. Dobrý vědět. No dobrý to není, ale je to dobrý vědět. Takže by jsme měli být teoreticky schopní nebouchnout ty konvertery, ale no, neměli by. Ty to nejsou bouchací věci. No, ja, pohoda. Takže by měli být schopni to teď víc naspídovat, jo? Protože tam byla maximální, maximálně speed, teď aktuálně pět kruci, se netrefím, nebo co? Pětku jsem tam maximálně mohl mít. Jo, pětku, jo, tak teď co zvědav. Pojď. Teď jsou velmi zvědav, jo. Takže pětka, jo. A šestka. OK. Sedmička. A sedmička už klesá, ale mohli jsme jít o jeden. A to teď teda, že jdeme jako mnohem větší množství, jo. 12 tisíc téměř. 11 tisíc, 10 tisíc. 9 tisíc to teď klesá. 9 tisíc, no. 9 tisíc a 100 s tou sedmičkou to jsme na 12. Když nám to začne ukazovat, nám no, to ukazuje jasně, ale klesá to, no. takže ne nemáme dost. 12 000, no. Mám ještě nějaký konverter, nebo už ne? Že bych ho tam přidal aspoň. Takže ono nechybí moc, evidentně. Já mám akorát medium. Dokážu vyrobit jeden? Dokážu vyrobit jeden. To přidá 512. Bude to stačit? Netuším, zkusíme to. Zkusím jeden ještě přidat, tedy. Tak. Potřebuju kabely, ultimáte tady tohle tu věc potřebujem. Tak a potřebujem tohle. Tak. Teď co zvědav. Ono mi to neukáže, kolik přenáší kabel, co? A? Ukáže. Kabel přenáší 8000. Mhm. To znamená, že ten jeden konverter nebude stačit, to bych jí tam musel dát ještě, to bych tam musel dát ještě mnohem víc než jeden. Jeden je prostě málo, no. Jestli dělá 512. Jo, klesá to, no. Protože my potřebu, máme spotřebu 12 000. s těma upgrade no. A to jsme teprv na, to sedmi, jo. Což je 20, 2684%, no. Ale 6, 6 utáhnu, takže tohle to celé mě dovolilo přidat jeden overclocker upgrade. Ale nemám ještě ani procento. <laughs> Za tu chvíli teda no. Uh. Jo no, jasně, já se tady prostě udělám větší místnost. Nahážu tady celkově těchto těch generátorů víc. Protože 6000 se docela vyplatí generovat. A zkusím, zkusím na kolik nakolik se dokážu nějakým rozumným způsobem dostat. No. <laughs> no, hezký, no. Tak jo, já si myslím, že ty krásno jsem zase Já si myslím, že pro dnešek to bude stačit. Uh, opět jsme neudělali kreativní věc, teda no. Chybí mě Gaia Spirity, no, to je takový, to je takový, taky takový to. Když jsem si myslel, že jich mám dost. Kolik jich vůbec mám? O no, málo. 85, 90 tam bylo ještě potřeba, takže potřebujeme něco okolo 200. Hm, celkově. Jestli jsem to počítal správně. No nic, mějte se moc hezky a my se uvidíme o víkendu zase. Ahoj. Čau, čau.